Každý fotbalový klub má nějakýho svého největšího rivala. U Sparty je to Slávie, u Barcelony je to Real Madrid, AC Milan, Inter Milan, Borussia Dortmund nebo Bayern Mnichov, Arsenal, Tottenham a tak dále, můžeme pokračovat samozřejmě velmi dlouho. No a dneska si ukážeme 10 hráčů, který právě mezi rivalama přestoupili a stali se tak největšími zráci ve fotbalové historii. Jako prvního hráče tady máme Cesca Fabregase, který se po 3 letech v Barceloně rozhodl přejít do Chelsea, přičemž před těma 3 lety v Barceloně působil v Arsenalu. Takže z červené strany Londýna přešel na tu modrou, z Chelsea následně získal 2x Premier League, 1 Evropskou ligu, 1 FA Cup a i ligový pohár, takže jeho působení tam bylo velmi úspěšný, ale samozřejmě fanoušci Arsenalu už mu dneska nemůžou přijít na jméno. Další hráč, který opustil Arsenal, aby se vydal do dresu jednoho z největších konkurentů tady tohle z toho londýnského klubu, tak je Robin van Persie, který přešel z Arsenalu do Manchester United, se kterým pak následně i vyhrál Premier League. Robin van Persie o tom několikrát mluvil veřejně, že mu Arsenal prý nenabídl dostatečně dobrou smlouvu, dostatečně v předstihu, a tak se prostě rozhodl, že na ně čekat nebude a že přestoupí do klubu, který si bude vážit víc jeho schopností a dovedností, a tím byl konkurenční Manchester United. Do dneška to samozřejmě fanoušci Arsenalu kousají velmi těžce. Po 4 sezónách v Borussii Dortmund se Robert Lewandowski přesunul do konkurenčního Bayernu Mnichov. Ještě ke všemu za něj BVB neinkasovalo ani 1 euro, a to z toho důvodu, že Lewandowski mu skončila smlouva a tak šel do Bayernu jako volný hráč. Tam se stal jedním z nejlepších útočníků všech dob, jedním z nejlepších hráčů na světě v určitých chvílích a měl získat i zlatý míč, minimálně ten v roce 2020. Pro fanoušky Dortmundu je to ale samozřejmě těžko překousnutelný, a to i z toho důvodu, že takovýhle přesunů z Borussie do Bayernu najdeme spoustu. Další jsou například Götze nebo Mats Hummels. Přesuneme se do Španělska, no a pojďme otevřít kauzu Luis Figo. Fanoušci Barcelony určitě neradi uslyší jméno tady tohle z toho Portugalce, který dokonce vyhrál i zlatý míč. V roce 2020 si ale vybral to nejneodpustitelnější, co hráč Barcelony může udělat, a to je přesun do Realu Madrid. Barca za něj sice zinkasovala 60 milionů euro, ale i tak fanoušci Barcelony tohle rozhodnutí úplně neberou. Poslední den přestupového období v létě roku 2006 se zapsal do dějin, a to protože legendární anglický obránce Ashley Cole přestoupil z Arsenalu do Chelsea za pouhých 7 milionů eur. V dresu The Blues potom následně vyhrál Ligu mistrů, Evropskou ligu, Premier League, ligový pohár a dokonce 4 FA Cupy. Free část tohohle videa tady končí. Pokud ho chceš dokoukat a pokud tě zajímá takovýhle fotbalový content, tak určitě mrkni na moje Hero Hero. Odkaz najdeš dole v popisku herohero.co/mixako. Tam si můžeš předplatit tenhle ten obsah, podpořit ho touhletou formou a zároveň tak mít k dispozici úplně všechny videa, které tam vycházejí, a všechny podcasty, včetně i bonusových částí. Takže na to určitě mrkni a podpoř tak tuhletu videotvorbu. Díky moc, brácho, a sleduj na Hero Hero.